Jeď, Pavel! První to! Pavel! Dělej, začínej, začínej! Pěkně! Kontru, kontru! Pavel, levý! Levý hák! Levý zvedá! Levý zvedá! Jo? Levý zvedá! Drž si ho přední, drž si ho to přední! Ruce! Házej to tam! Hej! Pavel! Neboxuj skrytu! Měj ruku vysunutou! Pavel! Pavel! Levou síli do předu! Levou! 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 Hobí se! Hobí se! Za stýblo! Za stýblo! Hobí se! Hobí se! Přední ruka! Otoč si ho! Pavel, levo! Začínej, Pavel! Vlaďo! Leva, prava! Levý hák, Pavel! Levý hák! Pavel, vedeš se! Pavel, vedeš se! Jedna ruka dopředu. Pojď. Ne. Ruce. Nekrytuj se. Dělej. Pobí se. Pavel, pobí se. Pavel, pobí se. Pobí se. Dalej. Pojď, Pavel. Přední ruka. Pojď to, Pavlíku. Přední si ho drž. Leva, prava, Pavel. Pavel, pobíš se. Jeď, Pavel. Jeď, Pavel, začínej! Začínej, Pavel, jeď! Pavel, nečekej! Ťukej ho! Ťukej! Pořád do otravu! Cedí! Začni! Leva prava, dělej! Leva prava! Zatlač zase, Pavel, jeď! Nečekej, jeď! Vidíte ruky! Já jen bojuj, hej! Vrať mu to, Pavel, vrať mu to! Pojď ho, jeď! Jeď, Pavel! Pavel,
Zamykáme zadní. Zadní. Rovné údery dej! Rovné den! Rovné! Zaplať, Pavel! Dělej, Pavel! Pojď! Pavel, všechno! Pojď! Modrý! Modrý! Modrý!